Jsem ve Stromovce a už tu na mě čeká Iveta Chomátová. Ivet je naše kolegyně z týmu Spokojeného psa, ale taky velice úspěšná hráčka dog frisbee. V dnešním díle si Ivču i tenhle krásný sport představíme. Tak Ivi, já tě vítám v Tlapka TV. A jako první otázku by mě zajímalo, kdy jsi vlastně s dog frisbee začala, jak dlouho hraješ a co tě na to pořád ještě baví? Tak já jsem začala nějakých 6 let zpátky, z toho 5 let teďka hraju závodně, dejme tomu. No a baví mě na tom právě to vyblbnutí psů, mě samotný a nějaká taková svoboda toho freestylu, který dejme tomu třeba, to je právě free. Jasně, rozumím. A parta lidí, která tam je mezi náma. Ty jsi zmínila freestyle, rozumím tomu správně, že je to jedna z disciplín, že je jich víc, že si můžeš vybrat? Ano, máme nějakých dohromady 5 disciplín a z toho právě freestyle je taková královská, taková ta největší show, největší na hudbu a právě to ukazuje člověk, co je schopný s tím psem udělat dohromady, co jsou schopný vymyslet a natrénovat a zahrát. Ivi, ty hraješ frisbíčko se 2 fenkama australského ovčaka, máme je tady s náma. Můžeš nám je nějak představit, i když už utekli? Tak, mám tady vlastně, tady ta mladší, tady ta mladší hnědá potvůrka, to je 7letá Berry, tam má disk vlastně v tom mozku, tam má placato v té hlavě, takže jakmile to vidí, tak je schopná celý den zatím běhat, celý den s tím blbnout. Aha. A pak mám starší Ašuli, která tady už za náma. Asi vaší. A to je taková dámička, ta je schopná mi na hřišti vymyslet takové blbosti, jenom aby se prostě, aby mě naštvala nebo i vyzkoušela, z čeho jsem schopná, rozumím. jaký mám nervy a máme takovýkrát boj o to, kdo z toho hřiště odejde první, jestli ona, anebo já s nervama. Takže Berinka je trošku šprtká a Ašanty je trochu záškodník. No, dalo by si tak říct. Dobře. Ivi, ty trénuješ i lidi, učíš jak házet frisbee a jak se hrát se psy. Mohla bys mi ukázat pár triků? Určitě, není problém. Takže Ivi, mě by zajímalo, na co jsi ve své kariéře nejvíc hrdá? Tak, nejvíc hrdá jsem na to, že jsme se vlastně dokázali kvalifikovat na mistrovství světa a že jsme tam mohli i vycestovat a vlastně jsme snad neudělali ani žádnou ostudu. Ivi, stal se ti někdy nějaký trapas? Tak, trapas, asi největší trapas, ale takový i vtipnej, bylo právě při druhém kole na mistrovství světa v Americe, kdy vlastně nosíme takový neoprenový vesty, aby nás nebolelo, když se od nás pes odráží. A já jsem tam nastoupila s tou rozeplou vestou a celý kolo, i když na mě ostatní řvali, ať si zapnu, jsem ještě odehrála s tou rozeplou vestou, ani jsem o tom vlastně netušila. Pak jsem jenom šla s tou vestou a říkám, ježišmarja, já jsem rozepla. Jak dlouho ti trvalo, než ses naučila pořádně házet? Tak vlastně můj první rok byla naprostá katastrofa. Tu jsem házela vždycky do země, do strany, všechno všude možně. Ale po tom roce, když jsem fakt se začala pravidelně chodit na tréninky, přes zimu jsem házela bez psů, tak tam byla vidět ta změna a teďka už můžu říct, že občas se mi to i povede hodit krásnej, dlouhej, rovnej, chytatelný hod. Co děláš, když nehraješ frisbíčko? Tak, mimo frisbee občas si chodím zahrát florbal nebo fotbal a jinak víceméně všechny moje koníčky se pohybují kolem téhle placky, protože když nehraju dog frisbee, tak se ve volném čase chodím zahrát disc golf anebo freestyle frisbee, abych se naučila takovéhle kravinky ještě, kterých můžu doplnit naší sestavu. Dog frisbee je super aktivita pro psy i jejich páníčky, tak se to nebojte zkusit. Přejeme vám hodně zábavy při hraní s diskem.